všechny pokémonové šílence, zdraví vás houbičkáři a vás vítám dalšího videa z Pokémon Y. V minulém díle jsme se dostali až sem k Snorlaxovi a nyní musíme získat vlastně nějakou flétnu, která se získává v nějakým parfum placeu, což vůbec nevím kde je. Já se tady ještě zajdu pro Pokéball, když tady jenom. Heal Ball, výborný. Takže musíme vlastně zajet na Route 6 do nějakého parfum placeu a tam získat, močkej, že je šestka? Je tohle šestka? Tohle bude šestka asi. Se bojím, aby to nebyla osmička. Tak, Route 6, ano, takže jsme tady správně. OK. Mě by zajímalo, co tady ještě najdeme dalšího, jako jestli by se tady dalo ještě najít. Tady je vysoká tráva, to já se... Tam mě to nepustí, OK. Do vysoké trávy mě to nepustí. OK. A můžu tady? Ne, taky nemůžu. OK. Takže budeme muset to projet celý. S tím, že tady máme nějaký zase fighty. OK. Aha. OK. OK, Pikachu. OK. V té parfum place bychom měli právě najít nějakou flétnu, kterou oživíme, probudíme Snorlaxe. Takže jsem zvědavý, jestli najdeme to, co hledáme. Máme tady Pikachu, který nevydrží vůbec nic, očividně. Slabý, slabko. OK. Co tam máme dál? Bulbasaur level 15, což je paráda. A naučil se takedown. Ten nechci, díky. Nechci takedown, tím se vlastně oslavíme sami sebe, takže ne, děkuji. Moment. Ne, nebudu vyměňovat na Pidgeyho. Pidgeyho sejmu jako nic, Water Pulsem přece. Výborně, takže Pidgey dole, to bychom měli. Tak, Frogadier, Fletchinder 20. level. Krása. Další je Psyduck a to switchneme za Bulbasaura, protože Psyduck je vodní a psychický a tudíž travní jsou na něj hodně účinný. Vlastně on je Bulbasaur vlastně travní a zároveň poison, takže můžeme použít i poison powder v podstatě. Bom. A máš poison, kamaráde, užívej. No jo, ještě si ze mě dělej šouvky, to je mi jasný, ale to ti vůbec nepomůže, protože máš poison, kamarády. A to je špatný, to je pro tebe hodně špatný. A Vine Whip tam hodíme taky, samozřejmě. Ten mu bere strašný množství životů. No, on zabije na ránu dokonce, takže výborný. To jsme měli nějaký XPky a můžeme jít dále. Ještě jedna taková věc. Zajímalo by mě, jak byste chtěli, abych často vydával vlastně tady ty Pokémon Y. Chtěli byste, aby jsme to měli dohraný co nejdřív, nebo aby jsme to měli, jakoby hráli dlouho, nebo takhle. Zajímalo by mě prostě, jak často byste chtěli, abych vydával za ten týden třeba tady ty Pokémon Y. Protože já můžu klidně vydávat dvě videa za týden, je mi to fakt jedno. Jo. Můžu. Jde to. Je to prostě série, kterou hraju sám, takže jde to právě u tohohle z toho. OK, máme tady Zigzaguna. Určitě napište do komentářů, jak často byste chtěli, aby vydával Pokémon Y. Říkám, klidně můžu natočit dvě nebo tři i klidně videa jakoby za ten týden z toho té série. Teď jsem nekoukal tyho vůbec, co tam je. Maralts, OK, tak Maralts by měl ještě taky být v pohodě. Water Pulse. Bom, výborný. Všechny má utopený. Nebo ještě jedno tam je, ještě jeden tam byl, nevím teďka. Frogadier level 12, krása nádhera. Všechno dobrý. A posledně Gulfin. Tady switchneme na Bulbasaura, ten si poradí vždycky, přece jenom, že jo. Navíc Gulfin je, no, a co on je, to je teďka Poison. Pokémon. A Vine Whip by na něj měl být hodně účinný, si myslím. Ne. Tak asi ne. Tak spíš asi ohnivý útok by na něj byl účinný. Já teďka vůbec právě, že nevím. Já se přiznám, já vůbec teďka nevím, ale i tak, když už jsme tady, tak tím Bulbasaurem osejmeme. Hodíme tam Sleep Powder.
na něj. Ať trošku usne. Tak, výborný, škulkám. Tak. Hodíme tam lexít, ať se trošku healneme a on případně trošku se mu taky ubere. On pořád spí, takže on je to dobrý. Tak. Jemu to trochu ubere a nám to něco přidá, takže paráda. A Vine Whip. Probuď se. A už se probral. Ne, já nechci spát, kámo. O, počkej, ono mi to to nepřibírá. To snad ne. Výborný, už má málo. Takže poslední. A je to tam. Golfin dole. Umřel. Takže paráda. Tak, Golfin je dole. A my můžeme jít tady dále. Nádhera, máme 16. level. Bulbasaur konečně 16. level. Bude se vyvíjet nebo ne? Já teďka nevím, jestli bude se bude vyvíjet, nebo je to až na 18. levelu. Bude se vyvíjet, nádhera, nádhera. Takže Bulbasaur se nám konečně vyvíjí. Na tohle jsem se hrozně dlouho těšil, až zase mít další evoluci. A to z Bulbasaura na. A Ivysaura. Nádherný Pokémon, za mě úplně topka. Máme Ivysaura, z Bulbasaura se nám vyvinul a Ivysaura. Krásná už růžička se mu dělá na tom krunýři jeho, nebo co to je. Každopádně jdeme dále. Jsme zde, kde máme býti. Máme tady ještě nějaký přeskokany, nebo tak něco bude tady, nebo nebude. Teď je nevím, ale každopádně budeme dovnitř. Budeme tam chtít jít. Co prosím? Ty si musíte dělat srandu. Peníze? Ona mu dala fakt peníze? Ježkovi oči, já jsem mu taky musel dát 1000. 1000 Pokémony, no vy jste se zbláznil, pane. Vy jste se normálně zbláznil. To snad není možný, tohle co. To opravdu není možný. Pro boha. OK. Ach jo. No dobře, jsme tady. Tady je nějaký chlap. Where is it? Where can't it be? Kde by mohl být? My furfro? On se mu ztratil furfro? Jediný malý furfro se ztratil. Máš blbý, kámo. Help, look, I mean if you missing stone with worry. OK. Takže budeme asi muset najít nějakého furfroa. OK, tak dobře. Najdeme teda furfroua. Najdeme tady někde furfroua? To je hrůza tady. Jako pro boháče a vůbec mi to tady nelíbí. Jako ty boháči vůbec nemají vkus, to si budem. OK. Zkusíme to tady nějak projít, jestli se tady třeba nenachází ten furfro, jestli tady třeba nějak nepobíhá nebo tak, nebo jestli bude v nějakém pokoji, to nevím. Ale podle mě bude asi až někdy na konci. Co je tady venku? Wow, ale jako, ty legendy, tady Dratini samej, tamhle je Zekrom a Reshiram, no tak to se mi líbí. To bych bral. Ty bych bral jako tady ty legendy, OK? To bych 100% bral. OK. Dobrý, já si myslím, že můžeme nakouknout do těch ložnic. OK, tady je nějaká ženská, takže nic. Tady nějaký chlap a je tady pokyball. Amulet coin. That's good. Výborný.
Já si myslím, že to tady asi bude muset celý prohledat, než najdeme něco, co se nám bude hodit, nebo toho furfrova, takže jdeme prohledávat, no. A jak jsem zjistil, že tu celou dobu blbě, že mám jít do těch dveří akorát, asi. Je jediný možný vysvětlení, jo. Takže jdeme do těch dveří, dostaneme se do záru. To je Golet, myslím. Asi jo? Pokémon Golet. OK. Have a look in back. Dobře, podívám se někam do záru. Tady máme Reshirama. Krásná socha. Já bych to tady rád prošel ještě víc, holka. Protože tady vidím Pokéball. Ten já chci. Antidot. OK. Já bych to tady hodně rád prošel. Hodně, celý. Celý, hodně. Takže jdeme to tady ještě prolítnout. Tady nic. OK. Zkusíme tady tím projít ještě. Bude to někudy? Bude to někudy tady projít? Ha, furfrou, výborný. Tak to by si, tebe za chvilku za tebou půjdu. Hele, já tady ještě projdu Super Potion. Nevím, proč mi to furt něco hlásí. A tamhle vidím další Pokéball. BTM-ko. HM-kat! No nekecej! No tak paráda. Paráda, HM-kat se hodí vždycky. A teď jdeme si pro toho furfrou a tady máme furfrou a nazar furfrou. Ty jsi ztratil, viď? Počkej, kam běžíš? Give me hand. Co? Dej mi ruku? Ty mi jakože chceš ještě žádat o ruku nebo co? Jo takhle, že ho chceš nalákat do někam pryč. Over here, over here. Že každý z jedné strany, je mi to jasný. Já budu třeba zprava. Konečně jsem to vyřešil. Tyvo, tady ten puzzle neskutečně hnusnej. Já jí musím prostě, ona může zůstat jenom na tady tom čtverci hnusným. Takže takhle to mám udělat. Pro boha. Výborný. Konečně. Konečně to mám hotový. Ty kráso. Finally. Výborný. Já už jsem se lišil, že to snad nikdy neudělám. Ach jo. Tak, teď prosím tu flétnu. Já už chci tu flétnu, já už chci odtaď pryč. Tohle je hrozný místo. Balkony? Teď jsem tam byl. V druhém patře. Vy si ze mě děláte srandu. OK, tak to vím aspoň kde je, jako tam už jsem byl. Zajímavý, že jsem tam nic nenašel, OK. Ach jo. No tak to jdem projít. Zase celý. Takže celý se zpátky přes tady ten most a do druhého patra k balkonům. Dobře, naštěstí vím kudy, naštěstí je to úplně jednoduchý kudy jít prostě. Tady nahoru, ještě dál. A tady jsou balkony. Tak, nazdar, C-čko, jak se máš? Co tady hledáme? Mhm. Pěkný, jo. To si děláte prdel. To si děláte prdel, lidi. Nikdy jsem se nekoukala na ohňostroj sama s klukem. Dříve. Nikdy dříve jsem se nekoukala na ohňostroj sama s klukem. Are you kidding me? Are you kidding me? Vážně?
Tak jako chcete říct, že ve hře bude líbačka, nebo co jako? Wow. Wow. Co prosím, dobrý. Ještě se chyťte za ruce. Wow. Bylo to úžasné, no, nepovíděj. Ježkovi oči. No tak nic, líbačka nebude. Co jste si mysleli? Co jste si mysleli, vy uchyláci? Tře! Jsou tady hřeba, tyjo. Pokémon Flute potřebujeme. I get it. OK, dobrý, tak máme Pokémon Flute, už jsem se lék. Jo, takže jsme dostali Pokémon Flute na hra. Máme Flétnu Pokémoní. A teď se teda budeme muset dostat až k Snorlaxovi. OK. Něco o Mega Evolucích? Asi nic nevíš, co? To je jasný. Dostali jsme Témko Protect, tak aspoň něco, i když Protect stejně asi nevyužiju. OK. Jasně, musíme jít těm dvou klukům z toho castlu a probudit Snorlaxe. Je to úplně jasný, že no, takže jdeme na to. Než ale na to půjdeme, tak mě by zajímalo hrozně takové ty cestičky, co byly u tady toho zámku, protože tam by se mohly nacházet nějaký pokebaly, nějaký cenosti nebo nějaký věci, co by se nám právě mohly hodit hodně. Takže jdeme ven. Jdeme pryč ze zámku. Pryč odsaď. Už se mi to tady nelíbí prostě, jo. Vstupný za tisícovku, jste se zbláznili. Tak. A tady jsou totiž takové cestičky tadyhle, no. A ty cestičky by mě asi nejvíc zajímaly, jako. What the hell? Jo, tak můžeme procházet už konečně tou vysokou trávou. Naše zbádli tot. Dobrý, tak co tady ještě dalšího najdeme? Vidím tady... What the hell, co to bylo? Já jsem tam viděl nějaký pokeball, nebo to byl nějaký člověk, nevím teďka. Odiš. Odiš je nechci. Ne, pryč. Tak. Jo, tak je to nějaký challenger, já jsem si to myslel. Jsem si říkal, co tam dělá, tyjo. Fletchling, pozor. Fletchlinga má. No tak Fletchlinga sejmeme jednoduše, zvláště když máme Frogadiera, že jo. Waterpulse. Boim. A Fletchling dole, tam bylo hodně rychle dole teda. Okej, možná bych se ještě porozlídl dál, jestli najdeme nějaký pokebaly nebo takhle, ale myslím si, že to asi dneska kašlu. Ne, zase vysoká tráva, já pořád vlítám mám ty vysoké trávy, já si musím sundat ty kolečkový brusle, nebo fakt nevím už. Sendrete, nech mi být. Tak. Dobrý, tady nic není. O ne, to asi další challenger. Ale aspoň máme nějaký, aspoň budeme mít nějaký XP, aspoň tady si trošku neexpíme po keši a hodíme tam nějaký ten level up. Jo, will be OK, tak to by mohlo být v pohodě, hmyzí typ. Jako hmyzí typ, jakoby hmyzí moc pokémony nemusím, ale OK, jo, vodní. O ne, Confuse Ray, ne. To ne, jděte do háje s Confusem. To tak nesnáším ten Confuse. Protože my máme velkou šanci, že vlastně trefíme spíš sami sebe, než protivníka, což je naprd. Naprd. Sakra naprd. To je prostě... Hodně velká šance, že prostě trefíme spíš sami sebe, než protivníka. Naprd. Takže znova, Waterpulse. Děláš si srandu? Už jsem selek, že se netrefíme. OK, volbí dola, krása, nadra, můžeme jít dál.
Tak, a jdi mi z cesty. Výborný, konečně prohrál, abych mi dělal. Ty kokos, tisíc peněz, no tak dobrý, to se celkem vyplatilo. Ne! Ti doháje další challenge, že jsem do té trávy vůbec lezl. OK. Ilumis, to je vlastně ten samý, akorát ženská, výborně. Kdyby si mohli plácnout. Ty dva. Výborný, takže Waterpulse, doufám, že mě někdy nebude konfuzovat ta marcha. Tak. A ona je konfuzla, no tak vidíš, už jaký to je, aspoň poznáš, jaký to je, ty marcho. Zabí se. Tak. Až Waterpulse, Waterpulse vlastně dává konfuzla, na to úplně zapomněl. Zajímavý, že až teď, jim to jakoby dává ten konfuz. Že do teďka vlastně žádný konfuzy se mi nepovedly, jakoby, z tady toho Waterpulse. OK, 20. level, to vyšlo. Co jsme se to naučili? Smoke screen. A to je mi k ničemu. Keepold. Yes. Nechci smoke screen, je mi to fakt k ničemu, obzvlášť tady tomu Pokémonovi. Tak. Další řízovka, paráda, aspoň ty peníze jsou dobrý z toho taky. Ne, já jsem nechtěl do trávy, on mi tam přijel sám. O, Espur, ten nejrostomilejší Pokémon s úžasnými oči. Ne, nebudu si chytat Espura. Nazdar Espure, s Bohem Espure. Tak, byla Sven. Ne! Proč mi ten člověk leze do toho roští sám, když já tam nechci? Run. Tak a pryč. Pokeball. Oh, pokeball, to má pod tehemko asi. Venoshock. Venoshock is good. Poison útok, Venoshock, ten se hodí. Tak. Pryč už jdeme, už se semka nevracím. Možná za kamerou, to je jině, ale jinak se semka už nevracím. OK, máme flu, tu máme tu pokefluete, máme tu pokefletnu. Ahoj hoši. Tady máte tu pokefletnu. I když já bych si možná potom vzal ještě zpátky. Starting playing. OK, jdeme fuka. OK. A Snorlax se probudil. OK. A my jdeme proti němu bojovat, protože bychom se ho chytli. Možná bych si ho rád chtěl. 15 jenom. Amnézia, OK. Ještě jeden Waterpulse a jdeme chytat. Aha. Tak ne. Co to sakra? On mě volíznul. Já jsem paralýzlej, děláš srandu? OK, tak já ti taky volíznu, kámo, jo? Au! Doesn't affect, to jsou Norlax. OK, zkusíme rychlej útok. Vůbec nic neubralo, výborný. Defense Girl, OK. Ty kokos. Waterpulse, doufám, že nebude platit teďka paralýza. Waterpulse, bomb. Výborný. I confused day, nice, to jsme chtěli. Tak, já si dám dát Super Potion, si vemu. Na Forgadíra. Aby nám tady neskapal. Tak. Teď nám platila právě, že paralýza, takže bychom se nic asi neudělali. I confused type, paštěl sám sebe. Výborný. A já si myslím, že bychom mohli už zkusit po něm hodit nějaký ten pokeball. Hodíme tam klasický pokeball. Schválně se nám povede Snorlax se chytit. Jednou? A nic. Ještě furt ne. A je pořád confused tady, takže by to šlo, ale už je červený, nádhera. Teď by šel pokeball, tak pojď pokeball, leď. A?
Jednou? Po druhý? A zase ještě furt ne, ještě chvilku, ještě trošku, to chce, aby se ubral. Jo, teď má červenou, OK. Pokebally a... Great Ball, leď. Pojďme tam Great Ball na něj. A pojď, kámo. Jednou? Po druhý? Po třetí? A je tam! Chytili jsme Snorlaxe! Nádhera. Nádhera. Fletchinder 21, Ivysaur 17 a máme Snorlaxe. Snorlaxe nebudeme nijak asi úplně pojmenovávat, necháme ho tak, jak je. Nevím, jestli ho vůbec budu využívat, protože Snorlax je přece jenom normal type, je to takovej medvídek, že jo? Chytili jsme Snorlaxe, což je dobrý. A toť vše. Dobře. Našli jsme teda Furfrowa, získali jsme Flétnu a všechno je teď zase v OK pozici. OK. Není zač, pánové, a my teda můžeme vlastně pokračovat dál v naší cestě. Cestě za dobrodružstvím. Tady máme co? To je Pokémon školka, nebo co? A, máme tady Tierna. Zase přišel Tierno a bude chtít určitě dát fight, doufám. Doufám v to. Pokémon školka. Krucinál, až mi z toho... Až toho mám úplně normálně rýmičku. Z té Pokémon školky. Fujky, fujky. OK. Vajíčko? Vajíčko. Počkej, co? My jako dostaneme vajíčko. My dostaneme vajíčko? Ne, to ne. Nebudu sem grávat žádného Pokémona, ne, děkuji. Ale vajíčko bych rád celkem. Bohužel vajíčko nemám. Já už jsem psal, že tady budu mít vajíčko, no tak nic. Pak jsem Tierno. Ne, Pokémona, Tierna jsem chtěl, kámo. Jsem si chtěl pokecat s Tiernem, ježišky, ne, Spritzy, ne. Run. A já mám vlastně to ještě furt paralýzu, tyjo, na Frogadierovi. Co pa jsme to našli zase, dalšího? Aha, Illumise. Ne, pryč. Pryč po toho mizáka, pryč. Tak. Dobrý, já si asi myslím, že bychom to dneska už asi ukončili, protože přece jenom jsme udělali zase kus velký cesty. Tady se všichni stejně nachází o nějaký poké. A dál nás čeká vlastně akorát nějaký město, myslím zase. No, že bychom aspoň došli do toho města? No, uvidíme. Máme tady ještě dva challenge, tak ještě zkusíme same mode. OK. Já si myslím, že tohle by šlo. Water Pulse. Ember. Fletchinder by potřeboval nový útok. Nějaký pořádnější. OK. Bom. Mhm. Oni jsou tady ty dva, tak oni jsou jakoby oni jsou normal type, takže to by mělo v pohodě fungovat. Tady na ně tady ty útoky. Smirgl. Smirglové se jmenujou. OK. Zase Confuse. Ne, dobrý, to je útok, dobrý. Já už jsem se tak, že sami používají Confuse zrej. Dobrý. Tak jo. Tak, výborný hoši. Teď ještě toho druhýho Smirgla. Ember. Bom. Nádhera.
Confusion, jasný. To není Confuse Ray, to je Confusion. A Water Pulse. Nádhera, smirglové dole, to bychom měli. To je všechno, co tady na mě zkoušeli, očividně. Forget 21. level, nádhera. Krása, nádhera. No a můžeme jít dále. Mona a Paula jsme zabili a můžeme jít dál. Zabili, porazili. Tak. A nacházíme se u dalšího... Co to sakra? Battle Kittyu is moving to place this trainers. Já už vím, co tohle to je. To bylo v tom seriálu. Tady vlastně ukazuješ svoje skilly a můžeš se stát vlastně nejlepším vlastně, nebo nějak tak to bylo v tady tom vlastně, v tady těch castlech. OK, ale to se necháme na příště, takže pokud se video líbilo, budu rád, když hodíte like. A uvidíme se nejspíš u dalšího videa. Mějte se krásně, houbičky s vámi a u dalšího videa zatím. Čus.